Dobrý den, zdravím vás všechny. Mluvím tady k mé výstavě, která byla ve včera úžasná vernisáž, přišlo hodně lidí, myslím, že lidi byli spokojení a říkají tomu andělské obrazy. No tak asi jo, protože se snažím vytvářet pozitivitu v dnešní době velice potřebnou. Ano, dělala jsem taky křížovou cestu, byla to zakázka a přece jenom závažné téma, tak jsem s tím chvilku otálela, ale posledně jsem to udělala. 12 malých litografií, nedržela jsem se přesně tématu, ale přece jenom ty hlavní momenty tam jsou a nejvíc se mi líbí to z mrtvých, to na nebe vstoupení. Protože tam už se člověk mohl uvolnit a bylo to úplně úžasné. A ještě se chci zmínit o jedné věci. Byla tady návštěva z Itálie, vzácná návštěva a vybrali si mě, jako píšou o umělkyni z Evropy a mě si vybrali z Česka. Čili taky to bylo úžasné. Natočili jsem mu krátký dokument, bude to tam taky ve videu. Čili prosím, děkuju vám všem, že se díváte a zatím nashledanou. Děkuju.